Krásný den všem, já vás moc vítám a zdravím vás zase u dalšího videa. Možná to slyšíte, jsem trošku nachlazená. Jak jsem přiletěla z Barcelony, tak se aj pracovně vrátil přítel s tím, že je nemocný. Trošku jsem to čekala, a jako skrz klimatizaci v letadle, protože jsem na ní dost nachylná. Není to jako nic hroznýho, a mě nebolí v krku nebo tak, ale mám rýmu. Ale to mě nezastaví, jediné, o čeho mě to zastavilo, je běhání, takže mám teďka pauzu s běháním. Já jsem vlastně od 1. října jsem si dala sama pro sebe výzvu, že chodím 3x týdně běhat. Už jsem to říkala na Instagramu, ale tady ve videu jsem to podle mě ještě nezmiňovala. Zase se trošku bojím, že kdybych šla běhat s rýmou, takže mi to sedne jako níž a byla bych úplně jako odvařená, což úplně nechci. Takže radši teďka jako vynechám a chodím spíš na procházky, než abych běhala. Ale jinak běhám teďka právě 3x týdně a je to super. Chodím fakt jako ráno, hnedka před prací a úplně se tak provětrávám. Mám k tomu aplikaci, která mě vlastně s tím běháním trošku jako učí, protože vlastně díky té aplikaci já neběhám jakoby v kuse. Mám trošku problém s tím, že když začnu běhat, a vlastně neběhám podle tohohle třeba a běhám prostě podle sebe, tak se mi docela často stává, že to hrozně přepálím a druhý den jsem potom úplně hotová, bolí mě hrozně nohy a to a jsem taková demotivovaná k tomu jít zase znovu. Tady ta aplikace mě učí tomu, abych to tak neměla. Vlastně je tam první jako rozcvička, kdy si dáte rychlou chůzi a potom běháte v určitých intervalech a ty intervaly toho běhu se jakoby čím dál tím víc prodlužujou, až potom fakt běžíte jakoby plynule. To mě na tom strašně baví, že je to takový jako intervalový běhání a je to fakt super. Takže jsem teďka jakoby něco vynechala, ale to vůbec nevadí, ono se to tam dá buď odložit nebo posunout to trénování. Jinak já jsem teda dneska celý den pracovala a za chviličku mám sraz se svojí kamarádkou, se kterou jsme se neviděli strašně dlouho. Já nevím, jak to máte vy, klidně mi dejte vědět do komentářů, ale prostě domluvit se v dospělosti s kamarádkou na kafe, to je teda masakr. Já jsem si teďka od rána trošku upravila make-up, ještě jsem si udělala něco s vlasama a musím si vymyslet outfit. Protože venku je nádherně, svítí tam sluníčko, fakt je tam božský počasí, ale je tam hrozná zima. Mám strach, abych právě nějak neprochladla zase ještě víc nebo něco, takže jsem si pořádně oblít. Tohle aktuálně teda není úplně prostředí, ve kterém bych chtěla natáčet svůj outfit, vzhledem k tomu, že tady mám věšák s prádlem, který je absolutně neestetický a tady mám všude věci, ale to je jedno. Každopádně outfit jsem teda fakt zvolila hodně comfy a hlavně chci, aby mě bylo teplo, takže mám tady ten svetr, pod ním mám černý tričko s dlouhým rukávem, mám klasicky svoje černý rifle, to už je u mě klasika. Tohle vezmu si bydlet, protože tam svítí sluníčko, vezmu si asi trench coat, tenisky a budu pomalu vyrážet. Takže nakonec jsem si vzala fakt ještě i kabát, aby mě prostě nebyla zima. Nakonec jsem se rozhodla, že vyrazím za kamarádkou pěšky, takže jsem se hezky prošla. Všude už jsou úplně nádherné podzimní barvičky a vlastně když jsem za ní dorazila do města, tak jsme ještě šli do Piccoli na výborný chai latte. Dala jsem se ho s ovesným mlíkem. Nakonec jsme se šli projít ještě po Špilberku, kde nádherně svítilo sluníčko a potom jsme ještě zase zastavili v Sonnentoru, kde jsem si vzala tenhle svůj nejoblíbenější čaj a večer jsme skončili ve večerce, kde jsem si dala véču. Tak dneska už tady máme pátek, já jsem se vám včera vůbec neozvala, protože jsem včera úplně lehla, normálně mě to fakt skolilo ta rýma a hrozně mě včera teda škrábalo i v krku, bylo mě fakt v krku. Takže jsem i v práci jako napsala, že si vezmu volno, udělala jsem prostě jenom něco málo a fakt jsem jako ležela celý den v posteli, odpočívala, dívala jsem se prostě na seriály a hodně jsem si četla. Takže jsem fakt měla včera takový odpočinkový den a strašně mi to pomohlo, protože dneska ráno jsem se zbudila s tím, že už mě v krku vůbec nebolí, mám jenom tu rýmu a cítím se fakt jako o moc líp, než jsem se cítila včera. Takže jsem dala tomu tělu to, co potřebovalo a jsem za to strašně ráda, že se teda cítím dneska mnohem líp. Takže určitě nechci být jako zase celý den doma zavřená a chci se jít aspoň projít. Já jsem vlastně na začátku videa mluvila o tom programu, který dělám. Tak ten program je super i v tom, že pokud nejdu běhat, tak si tam můžu nastavit, že jdu aspoň na procházku.
A vlastně ono vám to tam dá, jako že máte splněno vlastně v tom programu, takže já to tak jako prokládám. A třeba teď, když jsem právě nachlazená a prostě se na to běhání necítím, tak se do toho nenutím. Ale zároveň prostě to beru tak, že pro mě ten pohyb je důležitý, chci se hýbat. Když teda nemůžu běhat, tak se jdu aspoň projít a prostě chci nějaký ten pohyb mít v tom denním režimu. Ale prvně si dám svačinu a něco vám tady k tomu řeknu, protože jsem se rozhodla pro jednu věc a to je ta, že jsem si objednala na měsíc krabičky. Nechci tomu úplně říkat jako krabičková dieta, protože já s tím úplně asi jako nesouzním. Já jsem ty krabičky chtěla vyzkoušet už strašně dlouho. Fakt, jako pamatuju si, že už tak třeba před 2-3 rokama jsem na tím mega přemýšlela. Ale když jsem nějaký viděla, tak se mi třeba nelíbil úplně ten obsah nebo to jídlo, který vlastně v tom bylo a třeba jsem si četla recenze, lidi psali, že to je taky mdlý to jídlo a tak. A to jsem úplně nechtěla, jsem prostě chtěla normálně jakoby jídlo, ale chtěla jsem se spíš zaměřit jako na pravidelnost v tom jídle, než jakoby vyloženě na ten kalorický příjem. Vy si tam ten kalorický příjem samozřejmě zvolíte, já jsem si zvolila takový kalorický příjem, ve kterém, když třeba půjdu někam a budu si chtít dát něco dobrýho nebo tak, tak se mi to furt do toho příjmu vejde a furt bude vlastně jakoby úplně normální množství kalorií. Rozhodla jsem se proto z vícero důvodů. První důvod je to, že budu mít pravidelnost v jídle. To je něco, s čím bojuju teďka extrémně, poslední 2 měsíce s tím hodně bojuju. Že tu pravidelnost tom jídle mám fakt jako špatnou. Už skoro ani si nedělám svačiny nic. Po večer přemýšlím, co bude na večeři, co bude na oběd. Tohle to furt přemýšlím nad jídlem a už jsem z toho taková prostě, že mě to fakt nebaví na tím furt přemýšlet. I když vaření jako miluju a nemusíte se bát, o nic takového vás tady neochudím. Jakoby přemýšlet nad tím třeba v tom týdnu, kdy mám třeba spoustu práce, do toho ještě musím vyřizovat jiné věci svoje osobní a do toho ještě třeba natáčet a takhle, tak prostě sklopit to všechno dohromady. Není to nemožný, neříkám, že to není nemožný, ale když mi to může něco ulehčit, tak prostě jsem se rozhodla do toho jít. Uvidíme, jak dlouho je budu mít, jakože jestli to budu dělat nějak dlouhodobě, nebo jestli prostě třeba po prosinci už s tím skončím, kdo ví, nedokážu teďka říct. Uvidíme, jak s tím budu jakoby spokojená. Já první, co jsem udělala vlastně, když jsem si ty krabičky na celý měsíc objednala, bylo, že jsem si objednala na 2 dny, takže jsem měla takovou zkušební jakoby sadu uvozovkách a vlastně jsem si vyzkoušela ty krabičky, jak to chutná, jestli to jídlo mi vyhovuje, jestli je to fakt dobrý. A já prostě jim i očima hodně a potřebuji, aby to jídlo jako vypadalo hezky. A ve spoustě těch krabičkách, co jsem dřív viděla, to jídlo vypadalo prostě tak nevámně, že já jsem na to vůbec neměla chuť. Teď jsem objevila Fit Kitchen, možná už o tom taky víte, protože najednou kolem toho jako hrozně velký boom. Já už jsem teda se na Fit Kitchen dívala dávno a jsem viděla nějaký spolupráce a takhle prostě se toho spolupráce nemám. Já jsem normálně si to objednala jako ze své vlastní iniciativy. Právě jsem se objednala tu sadu, kde byly ty krabičky na 2 dny a byla jsem úplně unešená, jakože fakt, chutnalo to všechno strašně dobře, až na jeden salát teda, ať vám tady nekecám, bylo to prostě salát s nějakou chobotnicí a to mi prostě moc nejelo. Takže to jsem vám jenom chtěla říct, asi právě teďka tady jdu dát salát. Dneska mám teda salát s krutím sous vide, čekánkou, šerečátkama, jablkem, dressingem, smákem. Neříkejte mi, že vám to nezní prostě dobře. Já vás tady jako nechci nutit do toho, abyste si kupovali jako krabičky, jo, vůbec. Ale pokud třeba na tím dlouhodobě přemýšlíte a nevíte, který se vybrat, tak vám tady můžu aspoň ukázat jakoby můj jakoby absolutně čistý pohled na tu věc. Tak pro mě to opravdu o té pravidelnosti toho jídla, to za prvé. Za druhé nemusím nad ničím přemýšlet. Strašně mi to ulehčuje hlavu. Zároveň jsem teda samozřejmě strašně zvědavá, jaký to bude mít vliv i na to tělo, protože já si myslím, že ne ani tak jako kaloricky, ale tak jakoby tou pravidelností a tím jako rozděleným příjmem v tom dni si myslím, že by to možná mohlo něco udělat a s tím, že do toho právě vložím párkrát do týdně nějakou procházku, nějaký pohyb, vůbec to nechci hrotit, nechci teďka najednou prostě úplně se strašně jako hodit do shapeu a prostě pojedu, to úplně není můj styl a ani nechci, aby to byl někdy můj styl, takže prostě stejně jako dneska už je mi líp, jakoby neškrabím mě v krku a tak prostě třeba tady dřív bych už běžela, abych prostě hlavně měla splněno. Ale teďka prostě to fakt beru tak, škrabí mě v krku, dobře, jsem nachlazená, dobře, tak aspoň se půjdu projít, jo, já se do ničeho netlačím. Chtěla bych zase začít určitě teďka na podzim víc chodit na jogu a zase trošku jakoby ten pohyb jakoby směřovat tady tímhle směrem do té jogy, do toho posilování vlastní váhu a tak. Tady mám teda krutí maso, zeleninu, tady mám nějaký ten dressing s tím mákem. Hlavně mi přijde, že to jídlo není vůbec ošizený a fakt vidíte, že je to prostě čerstvý ta zelenina, není to vůbec nějaká jako zelenina, kterou by tam dali před 3 dnama, jo. Prostě fakt je to čerstvé udělané, všechno voní to jídlo, to otevřete a voní to. Teďka tady přítel zrovna je a já jsem se ohřívala oběd, měla jsem dneska hovězí masové kuličky s prostě s těstovinama a s rajčatovou omáčkou. Úplně easy oběd. A právě jsem se to ohřívala a říkala, tady to voní jak někde v restauraci prostě. Fakt na ty saláty, oni mají úplně výborný ty zálivky, já si to vždycky ještě zamíchám takhle předtím, než tam tu zálivku dávám. Dívejte se, jak to prostě vypadá, vypadá to prostě tak dobře. Ještě poslední věc možná, kterou bych tomu řekla, třeba skrz cenu, což prostě hodně lidí asi odrazuje
těch krabiček, tak mě to vycházelo tak, že abych ty peníze za to stejně utratila za to jídlo. I kdybych ty krabičky neměla, tamhle si zašla na jídlo, nebo tamhle bych šla na oběd jeden den, tamhle bych byla ve městě, pracovala bych a tohle. Akorát jsem to prostě ty peníze takhle dala dopředu, dala jsem je někomu, kdo mi to jídlo takhle nachystá a já mám prostě klid. Teďka aktuálně to za mě vidím jako velký plus a jsem za to strašně ráda, že jsem se proto rozhodla. Ještě teda jedna informace, kdyby vás to náhodou fakt někoho zajímalo, tak ty krabičky máte 6 dní v týdnu a jeden den ty krabičky nejsou. Ty krabičky se vynechávají v neděli, ale můžete si to poskládat podle sebe. To znamená, že prostě já si ty krabičky nechávám vozit ráno a v pátek vlastně mi vezou jakoby poslední na 2 dny, na pátek a na sobotu. Ale kdybych třeba v sobotu někam šla, nebo prostě takhle, nebo v neděli, tak vlastně tam to můžu vynechat a můžu si to nechat na ten další den. Což mě přijde perfektní, protože o víkendech většinou jdeme prostě třeba někam na véču, nebo jdu někam s holkama, nebo jedeme k mojí mámě na oběd, nebo máme rodinný oslavy. Mě vlastně dneska dovezli krabičky, měla jsem teda snídaní, dovezli mě někdy do 9. hodiny, což jako já většinou takhle snídám, takže mě to úplně vyhovovalo. My zítra zrovna jedeme pryč, takže zítra krabičky jakoby úplně nevyužiju a nechám si je radši na neděli a zítřek se nechám jakoby bez nich a tím jsem si jakoby přehodila sobotu z neděli, ale prostě jakoby tohle mi přijde jako dost super, že je to takový variabilní a že tam je ten jeden den, kde vlastně nemáte a není mi to potom líto, že bych toho nevyužila, jestli to říkám dobře. Tak, jdem to ochutnat. Jsem taková, že já musím mít vždycky na vědličce všechno, co tam je. Mě tady ty jejich saláty hrozně připomínají saláty z Uga, protože oni mají taky jako podobný aj chutě a všechno. Mňam. Na mě to asi vidíte, že jako já z toho mám fakt radost a jsem z toho nadšená. Peníze za jídlo nikdy nebudu litovat, stejně jako za cestování a takovéhle věci, protože pokud investujete do dobrýho, zdravýho jídla, do cestování a takhle, tak vám to vždycky vrátí zpátky. Vždycky se vám to vrátí zpátky prostě. Buď na zdraví, nebo na zážitcích. A prostě jsou to takové věci, které se vám vždycky vrátí a vždycky jako v pozitivním slova smyslu. Jsme dorazili domů, já jsem se teďka navečeřila a mám tady ještě dvě věci, které chci udělat, než začne Love Island. Chtěla bych jenom k Love Islandu říct jednu věc, já jsem o něm ještě tady nemluvila ani na Instagramu, ani vlastně nikde, ale chtěla bych se k tomu vyjádřit jednou věcí a to je to, že mi odumírají tenhle rok mozkový buňky. Já už se na to dodívám, protože už to mám prostě rozkoukaný a už prostě teďka to jako neutnu a nepřestanu se na to dívat, jakoby jo. Ale chtěla bych říct, že tenhle rok je fakt náročný. Prostě, než začne Love Island, tak ještě chci udělat dvě věci. První věc je to, že udělám si domácí ginger shot, ukážu vám ho. Mám tady normálně lahev, do které si to celý dám a prostě ráno si vždycky dám jako štamprličku toho shotu. Druhá věc je to, že mi mamka dovezla ještě zbytky cuket ze zahrady, které tam ještě prostě zbyly nějaký a musíme zpracovat. A dneska jsem se dívala na herbář z minulého roku. Pokud neznáte herbář, je to pořád na ČT1 a je vlastně o našich domácích potravinách, je to hodně o vaření a má to vždycky takový strašně super jako podzimní český nádech. Já to úplně miluju. Dívám se na to už od střední. Je to můj nejoblíbenější pořad na české televizi, vždycky na podzim. A právě tam dávala tipy na to, co udělat s cuketama, když vám zbydou a právě tam byl tip, že je dobrý je naložit. Takže já si udělám nakládaný cuketky, udělám si je ostrý a prostě si udělám kyselý nakládaný cukety a to bude podle mě úplně výborný. Protože já jsem docela dost zvyklá mít jako u jídla nějakou zeleninu, jako ještě přílohu. A v těch krabičkách to samozřejmě jako občas je, občas není. Ale když si k tomu dám prostě nakládanou zeleninu, tak prostě tím vůbec nic neskazím. A já nakládanou zeleninu miluju a úplně jsem si říkala, že bych mohla nakládat snad všechno si sama, protože to je úplně nejlepší a vy víte, že miluju kimči, prostě fakt zbožňuju kimči, hlavně když je hodně ostrý a mám tady takhle hezky zavařovačku, takže si je naložím a jestli i vy máte ještě zbytek cuket třeba z léta, ze zahrádky nebo něco, tak vám aspoň dám tip, jak je zpracovat. První co, tak si okrajím vždycky citrony, takže jsem si okrajila 3 citrony, pak jsem přidala grapefruit. Nikdy nesmí chybět zázvor, takže samozřejmě hodně zázvoru a trošku českýho dobrýho kvalitního medu. Nakonec jsem přidala ještě kurkumu a zalila to trochu vody, rozmixovala. Pomocí plátinka jsem se zbavila veškeré dužiny, dala to jenom do sklenice a je hotovo. Nazvala bych to takový ginger immunity shot. Možná i trošku protizánětlivý, protože tam je ta kurkuma, která má protizánětlivý účinky. Tady mi troška zbyla, takže si to teďka s váma dopiju, aspoň to ochutnáme a řeknu vám, jestli mi to takhle vyhovuje. Ale mám jako hodně ráda, když mě to úplně jako
že to cítím úplně tady, jak mě to tady pálí. Takže si to budete dělat, tak si tam dejte víc, pokud to máte rádi fakt jako hodně, hodně pálivý. Ale myslím si, že i takhle je to jako super věc, takhle si dát prostě ráno trošičku jenom hezky před snídaní, ať vás to prohřeje zevnitř, třeba dostanete do sebe spoustu vitaminů. No a nakládaný cuketky nakonec byly hrozně jednoduché, jenom jsem je nakrájela, dala jsem je takhle do sklenice a vymyslela jsem si nálev, kam jsem dala sklenici vody, půl sklenice octu a lžíci cukru, špetku mletýho koriandru, hrubozrnnou hořtici a zelený pepř. Nakonec jsem přidala fakt hodně chili, asi celou lžíci bych řekla. A ještě jsem trošku přidala tu vodu a stroužek česneku, povařila jsem to, vzala jsem takhle tím ty cukety. Samozřejmě jsem musela vylít i kousek ven a pak jsem to utřela a je hotovo. Říkám vám, že na tohle se těším, jak malá holka. To bude prostě hrozně dobrý podle mě. Teď to pořádně zadělat, hlavně jdu s tím do ledničky. Nechám to tam v té ledničce fakt aspoň týden, takže to uvidíte potom ochutnávku v dalším vlogu. Jsem hrozně zvědavá, doufám, že to bude dobrý. V sobotu ráno hnedka po výborné snídani jsme se zbalili a vyrazili jsme teda na výlet, ale žádný výlet nesmí být bez zastávky pro kávu, takže jsme se ještě dali kávičku a potom jsme vyrazili na cestu. Minulý týden Barcelona, dneska je to Vídeň, protože přítel má dneska narozeniny a rozhodli jsme se, že je oslavíme tak, že vyrazíme někam na výlet. Přemýšleli jsme kam a říkali jsme si, že jsme hrozně dlouho neměli Five Guys. Takže jsme si říkali, jak to zařídit, no a nejjednodušší cesta byla ta, že vyrazíme takhle do Vídně. Už jsme byli ve Five Guys a teď si to tady chceme prostě jenom tak v klidečku projít. My vlastně nemáme vůbec žádný plán, to bylo úplně jako, že jeden den jsme se rozhodli a prostě jsme jeli, takže teď si to tady hezky projdeme, asi se mrkneme do nějakých obchodů, uvidíme a uděláme si prostě společný hezký den. Narozeninovej, že? Ano. Jako kdybych to srovnala s Barcelonou, kde jsem byla před týdnem, tak tady je tak o 400 miliard víc lidí. Šílenost. Fakt. Vždycky, když vidím něco takového, tak prostě přemýšlím, jak to ty lidi udělali. Ale postažu. Na 200-300 let, do pohody. To je fakt nádhera, jako. Tak my už jsme z Vídně doma a jenom jsem vám tady chtěla ukázat takový tip na hezký dárek k narozeninám. Pokud třeba spolu s partnerem jako rádi cestujete, nebo i vy sami, to je úplně jedno, tak si můžete koupit na internetu takovouhle stírací mapu světa, kde vlastně si můžete stírat společně státy, které už jste navštívili. My jsme si tady setřeli už některý a právě se to tady teďka spolu stíráme a říkáme si, kam bychom se chtěli podívat a tak, a pak si to můžete třeba dát do rámečku a dát si to na zeď a přijde mi to jako úplně skvělý dárek, ale zároveň to jako bude hezká podle mě dekorace, i když to budete mít někde pověšený. My si to dáme tady do obýváku, asi tady na nějakou stěnu, protože se nám to semka i docela hodí jako z ledově, tou černou a zlatou. Přijde mi to i jako hezky motivační jako pro ty partnery, aby spolu víc cestovali a mohli se jako víc proškrtat tu mapu a vlastně potom na stáří se jako na to podívat a říct si, ty jo, tady všude jsme spolu byli a tak, a přijde mi to jako hrozně hezký dárek. Pokud takže jezdou po horách, tak se můžu vodit. Jo, tady si můžete tady proškrtávat jako hory, který jste spolu navštívili, třeba Everest a tak dál. Tebe to moc nebe, nebo Austrálie, tam se určitě nepodíváš. Tak možná se hecnu. Asi se budu muset hecnout, jestli tam poletíš ty, tak tam budu muset letět a i já, to už je jasný. No prostě jsme to vám to chtěli dát jako takovej tip, že je to fakt jako hezký dárek a takhle si jako spolu můžete u toho posedět, prostě si třeba i naplánovat něco a tak. A mně to přijde prostě hrozně pěkný. Tak kdybyste chtěli nějaký hezký tip na dárek pro partnera, tak určitě. Dám vám do popisu videa odkaz na stránku, kde jsem to koupila, kdybyste to třeba chtěli někomu objednat i k Vánocům, už se blíží Vánoce, tak jako chápu, že třeba přemýšlíte nad dárkem, tak kdybyste někdo chtěl, tak myslím si, že to je moc hezký.